ty moje zasrany nemítý hadry leta letoucí. E, ta, ta, ta moje... správný motorkář má smrdit i z fotky přímo na tebe pasuje, Tak, nejo? já jsem v tom ovšem extrém, že jo. Ve Co stánu kdekoliv, kdykoliv, na hadech, na hovně, vedle prase, prasete, všechno to máme za sebou. Ale komár a hmyz, jo? Nebo jo, komár právě, to je give me five. A dáš mu five a, a on je usmátej. Pojď <tějí> tu dělej, selfie, selfie. Smile, smile. Martin mi je moral in do konca rudku položiti na plin, na brzdu. Vážení přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dnešním srdcovým hostem je Igor Brezovar, cestovatel, který procestoval 133 států. Ahoj, Dobr. Igore. Ahoj, Eliška. Moc tě zdravím. A v první otázce se ti chci zeptat, kde jsi vlastně s mým srdcem? Uf, myslíš e, doma, nebo. Už záleží jenom, jak to uchopíš. Oh, krásná otázka. Moje srdce momentálně bije pro Českou republiku a Slovinskou republiku. Takže já se cítím podle potřeby. Uh -huh. A další taková asi neúplně z lehkých otázek. Kde se cítíš být nejvíc doma? Ty šmouláš tu pragmatiku. Ale ty jsi mi neřekla, že tak má barvy. Ukáž ruce. <laughs> jako vážně? No. <laughs> Proč to tam asi od Martina v Kmychka máme? <laughs> tak, pojďme k otázce. Kde Co je pro tebe cestování? Kde se cítím doma? Kde se cítíš Momentálně doma? nikde právě a to mě docela dost trápí, ale to je momentální období, který trval už rok. Uh -huh. Před rokem jsem odešel od svoje rodiny, tak se takhle plácam nějak různě po podnajmech a, uh -huh. a hledám sám sebe. Takže momentálně nevím, kde mám domov, ale vím, že v Praze, i když vlastně na Morově pobývám víc skoro, tím, že mám práci dole, takže v autě bych tak řekl. Já si myslím, že je důležitý si vlastně v tuhle chvíli říct, že doma je tam, kde vlastně v tu chvíli jsme. Jenom... Já jsem vždycky považoval domov tam, kde mám knížky, kde, s... kde mám rodinu a kde mám svůj koutek, ve kterém se cítím dobře. Ale momentálně ho nemám, ale tvořím ho. A tvoří si i takovou tu svoji pracovnu, trucovnu? Uh... Nejenom koutek, ale je to taková ta trucovna? Mm, tu jsem měl, ty nemám. Uh -huh. Tedy mám asi v autě na mojím oblíbeným prvním dá za volantem. Umíš si představit, že by jsi byl i spolujezdec, nejenom ten řidič? Umím, já nejsem takový ten muž, který by, abych klidně byl baťoškem třeba. Hezky, no tak to můžu, Nemám můžu domluvit. S tím problém. <laughs> a co je pro tebe, Igore, Igoré, cestování? Cestování pro, tebe znamená? pro mě je, když popíšu konkrétně, mm -hmm. když jsem na cestě, ráno zbalit stán, Nasnídat se, podívat se na mapu, určit si nějaký cíl a ta mm. cesta na to místo je to cestování a příjemně na tom je, když vím, že druhý den to bude následovat a třetí a pátý a další měsíc a tohle je pro mě takové to cestování, mm. kde cíl je někde daleko. To je jeden druh cestování, anebo druhý druh cestování, který jsem si ho oblíbil poslední dobu, protože ten, ta cesta kolem světa pro, u mě proběhla. Takové motivace už nejsou, že bych nějak objevoval ještě kontinenty momentálně, tak si mm. užívám cestování takzvané kolem komína, například Českou republiku, Skanzení, Slovensko, Slovinsko, tyhle státy, ve kterých e, většinou žiju, tak poznávat prostě zapadlé vesnice, koutky, dřevěný kostely někde v Beskydech a tak dále. Vlastně, jak jsem ti řekl, odpoledne nemusí být vždycky dálka, je důležité, s kým seš, jak to prožíváš, jak se cítíš a je to úplně jedno, jestli uděláš 5000 km, 20, anebo třeba jenom 200 za jedno odpoledne. Je pravdou, že vlastně zpomalíš tím čas, a už jenom tím blománím, je už jenom tím vlastně, že si vytváříš tu svoji vlastní cestu, jestli se na týhle tý křižovat křižovatce dáš doprava, nebo jestli se dáš doleva. No. A nebo jestli tě zrovna pochytila chuť na kávu nebo na Přesně. jiný vlastně nápoj. Tak, to, a nebo to, to chceš někoho vlastně vidět, protože jsi na něj vzpomněl. Ano. To je takový krásný proces. A hlavně musím říct, že ačkoliv má asi člověk procestovaný kus světa, tak v tu chvíli vědět, co máš doma, je taky důležité. To je nejdůležitější. Mm -hmm. Nejhorší byly vždycky odjezdy. E, a Nebo takhle. E, odjezdy jsou vždycky hezky, příjemný mm -hmm. adrenalinový. Ale hezčí se je vždycky vrátit, pokud je kam. Mm -hmm. to, to je definitivní. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Zažil jsi někdy ze svých cest, když se svrátil, takový ten pocit, že v tom daném místě, kam se svrátil, že vlastně nemáš být? Mm -hmm. Zažil, často. Především mě vadilo studené evropské chování lidi, mm -hmm. oproti tam, kde jsem se prostě vrátil. Někdy to bylo z Afriky, někdy z Ameriky, Austrálie vím, že když jsem se vrátil z Austrálie to jsem o tom hodně přemýšlel, proč tam si vítaný všude, proč vždycky tě obslouží s úsměvem, proč se tam vždycky cítíš být člověkem, proč tam neobtěžuješ, když objednáš něco nestandardního, něco navíc, vždycky, vždycky ty lidi jsou milí, mm. možná jsou prof, profesionálové větší, já nevím, ale tady, tady jsem vyloženě Postrádal ten úsměv, nevím, u pokladny, v shopping centru, u hospodského, mm -hmm. u číšníka. Jsem měl někdy pocit, že jsem tam zbytečné, že ho obtěžuju a, a často jsem právě se nad tím zamýšlel. Um. Na druhou stranu, zas, když jsem se vrátil třeba z Indie, tak jsem, tak jsem zase si říkal, ježiš, jak je tady klid, všechno čistý, <laughs> netroubí se, ne, není horda lidí kolem mě, na nic se mě neptaj, ztratím se tady mezi náma, že? A užíval jsem si naopak i ty zimy, konec konců, vlhkost nebyla jak v té Indii, tak jsem si zase říkal, ježiš, v jak nádherném kraji žiju. Mm -hmm. No, takže je úplně... Záleží, odkud se vracíš. No. Jasně. Když se takhle vrátíš, já třeba, když jsem se vracela ze Španělska nebo z Gran Canaria, kde jsem žila a pracovala jako instruktorka, tak když jsem se vrátila sem, tak nejvíc, co jsem považovala za benefit, který no. vlastně jako takovej nedozírný, bylo, že mi teče uh, pěvná voda z kohoutku, uh -huh. že si nemusím kupovat vodu uh -huh. a že můžu spláchnout toaletní papír. Co to jo. bylo u tebe? Je tam nějaký takovýhle podobný moment, a jo, kdy ta jsi voda řekl, zrovna taky jo? Ano, že konečně se můžeš klidně napít. Ten toaletní papír pomyslel jsem taky, protože dokonce i v Řecku vlastně ho nemůžeš spláchnout, že říkáš i ve Španělsku. Jo, to, v ostrovních státech, já jsem byla Gran Canaria. Jo, to normální člověk na to ani nepomyslí, ale to, je to já tam šídím stejně mm -hmm. potom občas. Hm. <laughs> Al, no ale co? E, ne, pomyslím například řád na silnici, všechny zastávají na červenou, e, nikdo netroubí na nikoho, jak je to, jak je to neuvěřitelné, jak ty ovce, jako jsme my tady, jsme disciplinovaní, prostě jedeme, stopneme, když je červená. Protože všude kolem nás ve světě, mimo, mimo Austrálie, Ameriky, Jižní Afriky, OK, Japonska, Korej, tak všude jinde se to nerespektuje. Všude jinde je hierarchie na těch silnicích, že jo? A, a to je takový... A zároveň <laughs> možná taková anarchie, než jenom hierarchie, ne? Jako, větší Anarchia, vlastně. Anarchie mm. Ale možná i hierarchie možná v tom, kdo má větší auto. To je, to je v Rusku a, zase, jo. že jo? To má, a k, to jsou... kdo víc troubí, tak taky někdy tak, jako no, kdo je silnější, kdo má víc peněz, tak to v Rusku vlastně nemusí čekat na, na semaforech mm. a... Může předjíždět. Když se dostaneme k tvým cestám, tak když si uvědomíš nějakou nejnebezpečnější pasáž těch procestovaných zemí. Půh. Protože mnohdy je třeba v té Indii nebo v jiných koutech světa. Takhle musíme vědět, uskodit, jestli je nebezpečí, cesty. co se týče provozu, uh -huh. anebo nebezpečí, co se týče banditů, co provozu se týče v tuhle chvíli, třeba. protože jsme se dostávali vlastně z těch semaforů okay. až... Hodně nebezpečná je Indie. Uh -huh protože tam co větší transportní prostředek tak větší, větší moc. To znamená, nějaká motorka v zatáčce, tam, když přijde naproti tobě kamion, musíš automaticky vědět, že skončíš buď uh, někde, jak se tomu říká, prostě u, u, u příkopě, mm -hmm. podél silnice, zastavit tak, že ještě se udržíš na tom asfaltu a jenom čekáš, jestli tě nabourá nebo ne, oni jsou tak míli, že se na tebe vždycky usmívají a míjí o pět centimetrů, nemůže se na ně zlobit, je to zvyk, on ti stejně zamává. Tak, uh, Uh, a, ale naučil jsem se například v Egyptě, ve Větnamu bylo složitě řídit, v Pakistánu absolutně katastrofální, ale naučil jsem se i já zapojit do toho provozu, to znamená věčně musí musíš troubit a být drzej. Musíš jet, protože ty, když, jakmile tam najedeš, oni nejsou drzí, že by tě smetli a přejeli. On, prostě, on tě prostě jenom nepustí. Oni, ty, když zastavíš a budeš čekat, než tě někdo pustí, to se nestane. Takže musíš tam vyjet a jakmile vyjedeš, ten dotýčný ten nesmete, ale zastaví taky. A tak to tam funguje. Kdo dřív tam je, tak projede. Takže já jsem se na konci naučil tak, že oči, očima sleduješ, jestli někdo na tebe naráží, ale jedeš, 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 jedeš a všechny disciplinovaně jedou pytváží za tebou. si ten koridor. vytváří se. Ale když ty jako neználec jdeš tam a počkej, kdo má přednost, zastavíš, čekáš, ty tam neprojedeš, protože nikdo nezastaví a nepustí je. Jaký je Igor Brezovar na motorce a jaký je bez motorky? Bez motorky se sám za sebe stydím, protože mě obvykle lidi vidějí v košilce, v nějakém sáčku, úplně jiný Igor, než se prezentuju na motorce. Ano. A když jsem na motorce, tak je můj imič takový správný, ve kterém se cítím dobře, to je takový špindiera. ty moje zasrané nemýty, hadry, léta, letoucí. Ta, ta poučka moje... správný motorkář má smrdit i z fotky přímo na tebe pasuje. Tak, nejo? já jsem v tom ovšem extrém, že jo? A e, jsem rád se cítím v těch svých e, věcech, které, mám, které mě doprovázely mm -hmm. na, na těch cestách. E, vím, že okolí, ženské okolí, se mě štítí v tom, že jo? Ale jako já se v tom cítím dobře. a tak jsem to projel, tak to se mnou bylo, tak to se mnou dalo, všechny ty cesty, tak si říkám, proč bych to nedával ještě v České republice. Je pravda, že těch motorek mám více a v těch hadrech, který jsem ten svět projel, se stýdím, nebo bych si stýděl vzít na Haraje nebo na Hondu, kterou mám taky, takže tam jako se civilizuju a tam je nikdo nepoznává a tam si užívám i já takové ty pohodářské, motorkářské pohody, mm -hmm. ale na tom Bavoráku, tam jsem já doma a tam to patří ze vším všudy. To znamená, i v rukavicách jezdím s těma, který projeli ten svět v roztrhaných, kalhoty mám jedný mm -hmm. nepraný, 25 tisíc kilometrů, anebo když to řeknu v měsících, sedm měsíců a valili se v báhnech a v bordelech. Ono se a všude. říká, že už se to odpadá, ne? To už je Báhnu žmína, už odpadlo, která protože jako... jasně, jasně, ale já jsem ho určitě nech schválně nedrhnul pryč, jo. to odpadlo stářím to je stejně jako když se říká, že vlastně člověk by se neměl mít, ale mělo by ta špína jenom odpadat, že vlastně se vytváří další ochranná no, vrstva, tak ty máš ochranou tak... vrstvu skrz vlastně své oblečení. Ne, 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 ta ochranou, <laughs> tou ochranou vrstvu jsme si například s Martinem skrz tu Afriku vytvářili i jako na těle. Měli jsme oba dva snad povoleno na každé etapě dvakrát vzít na sebe mídlo neboli šampon, jinak jenom vodu. Aha. Takže třeba hlava nebyla mít tam měsíc a půl, ale ono vám tak stvrdne všechno, že ani necítíte ten smát, ani, ani tu masnotu <laughs> Jasně. vlastně. Takže ono je to vlastně furt přírozeně suchý. Já věřím, že nás neposlouchají jenom jako cestovatele, ale poslouchají nás i motorkáři, kteří třeba jezdí na tak, silnicích tak a tak. dále. Ne to si právě myslím, že je fajn. Uh, slípy, vlastně… Slípy a ponožky si přivlíkáme. Inspirativní. Tohle je hodně inspirativní. Hmm. To jsme moc rádi. Kolik slipů slipu a trenku si, trenek si zabalil Troje. na svoji cestu. Jedni, kdybychom náhodou byli pozvaní na ambasádu nebo na nějakou... Jako taky společ. reprezentativní. A reprezentativní. Ano a jedné máme na sobě vždycky do té doby, než je nějaká sprcha, když už je sprcha, nebo bazén, bazén nebo, nebo no bazén, týba, promiňte, hygieno, a nebo řeka, tak v těch slipek tam skočíš, vypereš a čistý, <laughs> Pře, už tak, a čistý už tě čekají zase v kufříku. No, takže, takže, střídáš to furt dokola, Aha. dokud se to nerozpadne. <laughs> Rozpadne se nějaký Rozpadne za to cestu? se. Když no. se dostanu k tvým motorce, tak byla to vždycky láska na první pohled v roce 2000, kdy jsi vybral GSO 11 uh, BMW. Uh, lásku k motorce jsem zažíval od sedmi let, uh, když jsem fakt viděl, když se Projížděli ty západní turisty mm -hmm. skrz Jugoslávii a k moři, jeli a tak, a měli ty kufry a ty krásné motorky. Tak toto mi byl sen. A pak jeden slovinský známý spisovatel, dneska napsal už 10 knih, objel svět na motorce na BMW. Mm -hmm. Tehdy Mnichovská továrna věnovala to GSO tomu novináři nebo spisovatelu v roce 80 a on jak říkám, dvakrát to byl svět ze svoji ženu a to byl pro mě absolutní top inspirace, to vidět, životní inspirace. Pro mě Bůh ještě v tom roce, když mi bylo 16, napsal tu knihu, jak jel kolem světa, a ty fotky s tím stánem a s rybama, jak chytali, a s těma černochama, a masajama, a eskimákama, a bodyginama. A mě lidi zajímali v té době strašně moc. Já jsem poprvé viděl černochov v 16 letech na Václaváku. Pocházím z Buránova, ze Slovenska, tak tam černoši moc nejsou. Takže já jsem si těch, těch černochů na Václaváku zastavoval, ale ptal se, odkud jsou a tak, prostě jak jsem byl jak magor. No a ten ten novinář ty fotky s těma lidma tam měl, a na motorku, a romantika, a hvězdy, a stán, a ten BMW s těma boxerama. A přesně toto jsem chtěl. Mm -hmm. Když mi bylo 16, jsem o tom snil. A ve 20. Jsem, jsem měl pak do Indie na motorce, protože na BMW jsem tehdy neměl. Koupil jsem si starou rozjevanou supertenérku mm -hmm. a s jsem jel do Austrálie, ale dojel jsem pouze do Indie. No a pak po návrotu jsem říkal, jo, to je přesně ono, co chci. Mě ty lidi dojali, Iránci do dneska number one na světě pro mě, Pakistánci, skvělí Indie, to, to, to fakt jsem si užíval. Především ty příjemnosti těch lidí, jídla, hudby, jiné kultury. A motorka byla k tomu jakoby prostředek, ta Yamaha, a měl jsem takhle nádhernou tehdy holku, jak si ty, velmi podobnou a jela se mnou do té Indie a takže ve dvou, vlastně jsem žil sen toho, vlastně svoje sny, a BMW byla furt pro mě tehdy nedosažená nota. Vrátil jsem se, koupil jsem si tuhle, co mám dnes, na leasing. 6 tisící, pamatuju, jsem platil ten leasing a měla 0 km tehdy a dneska má 430 tisíc. To Jaký byl ten první moment, kdy se stáli wow, na ní Pamatuju, sednul. bylo to tady. Si prvních 500 km? Pamatuju, tři. bylo to, jak je jak je Hračanská, tak dole, jak je Sparta, ano. tak pod Spartou byl dřív obchod BMW a tam mi předali klíčky a postavili mi ho tam na chodník a bylo mi 23 let, myslím, a Igor je tvoje a dali mi výbornou slevu, protože jsem napsal krásnou reportáž tehdy z té Indie, z mm -hmm. Yamaha, tak mi věřili, že ten svět dám, protože jsem jim na ten úkor jsem hrál na tu slevu, tak mi fakt dali dobrou cenu a pamatuju si poprvé jsem to zapnul, ty válce si začali povídat a bylo to na mě strašně velká motorka. A jsem nedošel na zem, jsem říkal, to musím zatížit, tak od to, takže první zastávka. Takže proto vozíš ty kufry na to zatížení, aby se dostáhl jo, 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 na to zem. To jediná, konečně, kdo to <laughs> Ale je pravda, je pravda problém, že takže. z toho, z ty Sparty, z toho krámu jsem jel na Hračanskou, kde měl nějaký pan Atila obchod, mm -hmm. takže jsem na, najel 300 metrů nebo 500 a tam mi namontoval hned kufry, nechal jsem tam motorku asi teda tři dny, namontoval mi kufry a od ty doby to tam mám a jenom zatěžuju, zatěžuju, zatěžuju mm -hmm. a víc týžena víc mi sedí. A víc dosáhneš na to, zem. tak. Moje motorka váží kolem, záleží, jestli mám kapaliny nebo ne, ale mezi... 500, 550 kilo. To jsme se ještě před natáčením bavili, že jestli by si byl schopen svůj motocykl zvednout ze země. samozřejmě, když nejsou kufry, tak jsi mi odpověděl, že ano. A když no. jsou kufry, zkoušel jsi to? Zkoušel jsem to na kameru, teď, jak jsme s Martinem. Jakože jsi schválně položil motorku na kameru. Ne, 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 si jsi to ne upadla zvednul? mi na měkkém písku. Hmm. A věděl jsem, že mě točí kamera, protože. Tch. Protože ten kameraman byl vždycky tak drzej, že když mi upadla motorka nebo Martinovi, Martin v tom byl expert docela, tak vždycky, Martin, poje znova, prosím, znova musíš spadnout a tak dále. Takže nás takhle jako by dráždil. No a mě spadla tehdy v tom písku. Věděl jsem, že mě natáčí a nechtěl jsem být jako sračka, tak jsem tu motorku se snažil zvednout sám. A jak jsem ti říkal, už dva dny jsem se nemohl hnout. Martin mi musel i do konce položit na plyn, na brzdu, slíknout mě, spacá, karimátku, stán, všechno mi balil, připravoval. Ten den jsem zalehnul v pět odpoledne, dal mi asi tři slivovici, že jsem usnul. Nevím, jestli bolest má nebo opojený, ale te tehdy ten večer se mnou nebylo nic. Mysleli jsme, že cesta skončila, aspoň mm -hmm. na den, že to moje svalstvo se uch, zpamatuje. Druhý den sotva jsem vstal, fakt to kluci všechno zbalili, jedna ruka, druhá ruka, dal jsem, sednul jsem na tu motorku, jel jsem nějak, během dne jsem se nějak jako by to a večer zase, ale potom třetí den už to bylo dobré a normálně jsem pokračoval, takže jsem dostal zánět svalstva. od hlavy až po protože jsem dělal frajer. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Někdo tady zmiňoval, že vlastně motocykly a motorky jako takový léčí. Takže možná tím, jak jsi zdal ruce na ty, na ty hefty, na, ty, na ten plyn, tak zrovna přišlo to léčení, ale na to jsem se chtěla hlavně zeptat, uh -huh. jak promlouvá ego do, do cestování, do ježdění a do objevování celého světa? Fu, u, u některých kluků hodně. U tebe? U mě? Protože teď jsi zmínil, že jsi potřeboval zvednout na kameru a, tu, tu motorku. Jasně, ego, jo, jo, jo. No jasně, no, před kamerou přece nejsem takový strach, že bych svoji motorku nezvedl. Takže stejně mi upadla, takže mi to ego srazilo a je to dobře. Na těch cestách se to ego neprojevuje, mm -hmm. protože i já, i později s Martinem, když jsme cestovali, jsme ego zapomněli doma, protože s tím egem by, bych, s tím Byste egem si ne? svět neprojedeš. Hmm. Projede ani milionář ho neprojede, projede jeho srdce. Musíš vědět, jak otevírat klidem dveře, hmm. jak proniknout do srdce, jak jim proniknout pod kůži, jak, jak musíš se stát, to říkal písařík dobře, Igor mě naučil být milosrdným lhářem, Mm -hmm. Někdy před policajtama, někdy před banditama, někdy před celníkama. Tam tě všechny chtějí ojebat po domácku, řečeno. A ty musíš být takový ten milosární lhář. Kde A vlastně jsi... si chránit ale i svoje bezpečí, předpokládám. Bezpečí, nebo tam nej, není for o bezpečí například u policajta, který chce korupci, ale prostě mm -hmm. chráníš jenom to, aby nepřišel o prachy, nepřišel o čas, no tak zamilosledně zalže, že si taky policajt v Evropě a pak se ho nenápadně zeptáš, jakou má výplatu, tak ty prozradíš, že má 300 dolarů, tak právě ty, že máš malé ego, mu řekneš, wow, to seš na tom líp, já mám jenom 270, a vidíš, no, to, a jo, v Evropě jenom 270, říkám, no, Česká republika, nebo Slovinsko, to tam tak je, a no, kluci, jete, jo, mm -hmm. kdybych tam uplatňoval to ego, tak by určitě dopadlo hůř, a taky by dopadlo hůř, kdybych byl nějaký Popravdě mu řekl, co děláme, že on aktor, já já prostě nějaký biznismenek. No tak to víš, jako ty mm. je potřeba vyždímat. Takže je potřeba být pokorný. No. A to my dva jsme na dávali s Martinem oba, no. Tak Myslíš si, že šaty dělají člověka? to znamená, ty jsme, my už jsme probrali vlastně jednu pozici Igora, a to znamená toho biznismena, člověka, který má tu košili na sobě. Mm -hmm. A druhá stránka věci je vlastně ten motorkář, který mm -hmm. se cítí být šťastný a mít tu svoji vášeň, když sedí na motorce a projíždí celý svět. Hm. Myslíš, šaty dělají člověka všeobecně? Může to tak být? Já, já bych to ani neřekl. Myslím, mm -mm. že ne? Mm -mm. Občas. Uh, to vím, jako když jsem byl ještě prodavač, tak jsem se někdy jakoby stýděl, jak jsem se spálil například mm. a podcenoval jsem člověka podle toho, jak byl oblečený, a on mě překvapil a koupil koupil nevím těch parket za tři baráky a nebo celý jeho činžák například a, a to jsem si dal facko, jak, jak jsem opět naletěl mm. uh, jako negativně a pak pak máš obráceně, že a, a šaty dělají člověka hmm, a myslíš si, jaký to je pán a řekneš si, to bude být a byl biznis a třeba nezaplatil a, a byl to mm -hmm. hnůj jako jo. Takže ne, nevěřím tomu vůbec ne. Akord v, akord v tom světě jako ty šaty jsou ve směs skromný v těch státech třetího světa, nebo naopak v některých státech šaty vůbec nejsou, je tam kozí kůže, mm -hmm. takže nějak jako vůbec nemůžeš posuzovat. Posuzuju podle toho, jak s tím člověkem, když mu nerozumím, tak posuzuju podle gest, podle oči, podle uh -huh. úsměvu, podle mimiky Poznám, kam, kam bych ho mohl jakoby zastrčit, anebo jestli je zlej, taky už poznám, nebo byl by úmyslí taky, už jsem tak jakoby rozpoznával. Takže podle toho. Takže podle... seš vlastně neustále mapuješ jednotlivý lidi jo. podle jejich... Vizuální stránky podle reakcí na jednotlivé situace. Musíš, protože situace... když jsem cestoval sám, tak tisíce lidí mě domů zvalo. Mm -hmm. Ne vždycky byli čestní a ne vždycky to mohlo dopadnout dobře. Takže jsem se naučil jakoby, třídit, pozorovat podle gest, eh, odpovědět na nějakou rychlou zálodnou otázku mm -hmm. a tak dále. Takže mě v životě moc lidí jakoby, nepodvedlo, neojebalo docela. Takže možná mě ten svět naučil pozorovat. Mm. To je možná i skvělá vlastně doporučení pro lidi, kteří by se chtěli do světa vydat na motorce a no. procestovat, tak vlastně vnímat ty jednotlivé znaky tak. a dívat se i do lidem do očí, jo. neustále vnímat tu mimiku, gestikálu, okulaci a zkusit navnímat i ty pocity toho jednotlivého člověka, s kterým vlastně hovoříme. Protože podle toho A má to vlastně ještě jednu část. výhodu. Naštěstí i u žen jsem vždycky měl tu štěstí, že jsem v životě nenarazil na žádnou krávu nebo slepici. <laughs> nebo na nějakou, jak se tomu říká, zlachtokopku. Aha. Jsem měl vždycky s tím štěstí, protože, protože no zrovna tyto detaily... Chtěl detaille... byste to ještě zaťukat? Uh, nemusím, už, ne. už to mám za sebou. <laughs> takže uh, Takže jako... I tam mě to naučilo jako pozorovat. Kam, vždycky jsem měl kam, já nevím, jak je to česky to přísloví, kam zaměřuje jakoby konverzace, mm -hmm. nebo myšlenka, nebo její dotaz nebo dotyčnýho dotaz, a nejsem teď jenom u prostě jo, tak nějak. Kam tyto. směřuje svoji konverzaci hmm. a jo. jestli nemá víc smyslu, tak, tak, tak jak by tak, to člověk tak. dokázal pochopit. Jasné. No, tak typický příklad řeknu, například v Africe, když jsem se ocitnul někde v Líbí, na Jihu, vím, že jsem se docela bál, protože ty hmm. lidi byli tehdy docela agresivní, Gaddafi tehdy byl na prvním místě, já se viděl jsem, že dokonce na hodinkách měli Gaddafiho a dávali mi Provokativní otázky mm -hmm. ve smyslu... Na jaké straně seš? Jasně, jasně. Mm -hmm. a, to, a co Bush, co Bush, Igor? Co, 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 jaký máš názor na ní? A věděl jsem, že tehdy Bush a Gaddafi byli na... Že jo, on kvůli americký politice umřel vlastně, že? No takže to byly takové otázky a já tam sám na jihu, že jo? Tak samozřejmě v tu chvíli máš svůj názor, jaký je Gaddafi, máš svůj názor, jaký byl Bush, ale musíš odpovědět tak, že... že dopadlo to tak, že oni mezi sebou jsem vycítil, prosím tě, neptej se ho to, vidíš, že nemá tušený ty vole, kdo vůbec buš je, vysr se na to, neprovokuj ho. V tom to smyslu to já jsem vycítil, věc. že to. Nebo, a nebo druhý, druhá story, taky v těch pouštích, a kam, Igore, kam kam, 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 se chystáš odsát? A vidíš, počkej, počkej, ne, nech, ne, a, to řekne. Jo, v tu chvíli vidíš, že něco, jako, něco se Bude bavili, špatně, něco, něco, jo, něco, zaměřil. Tak vždycky jsem řekl například obráceně, kam jedu. Mm -hmm. Protože tam jsou vzdálené města, 200 kiláku od sebe, jenom písek, nic jiného. Tam, jestli tě někdo podřízne nebo zabije, tam se ani o tobě nikdo nedozví. Mm. Tak nemyslel jsem vždycky až takhle pesimisticky, ale mohli by mě okradnout, znásilnit, já nevím co. Takže vždycky jsem říkal obrácenou směr. Eh, a nějak, nikdy se mi nic nestálo. No. Jak tohle se ti dokázalo předat vlastně Martinu Písaříkovi? Protože on procestovaný svět neměl. Měl jenom pár zemí, ale víceméně, jak se říká, ani za humna se nedostal. Jo, Nejlépe se to předává po večerech, u piva, mm -hmm. u panáčka. Ještě před Povídali cestou nebo v prámci cesty? Před cestou, cestou ne. Mm -mm, za cesty nějak to všechno probíhalo. Mm -hmm. Martin, všiml jsi, jak, e, proč on se tě na tohle ptal? Ne, proč? A víš, co jsem mu odpověděl? No, tak jak to je? Chyba. Viděl jsi, co potom on udělal? No, a víš proč? Protože to tak. No jo, to mě nenapadlo. Mm -hmm. Prosím tě, vždycky, když tohle, tak musíš takhle. Takhle nějak jsme se jako bavili, a protože já, já, já ten národ zrovna teda muslimský, když jsme jeli přes tu Afriku na severu, tak ho mám dokonce v maličku, protože nevím, 8 měsíců jsem celkem mezi nimi strávil. Tak, tak přesně víš, jaké forečky mají, všechny mají ve stejný, že jo, jak tě na hezký způsob prostě vojebat, no, mm -hmm. ale nic ve zlým, ale tak jako by něco vy, při, přivydělat. Tak. Pojďme si tady na teda nějaký ten foreček. Ojej, na tady toho. no to jsem čekal... Mm. <laughs> Jak si nespomeneš, nebo že to nechceš pustit? E, ne, například, ne, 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 chci, chtěl bych pustit, <laughs> ale nespomínám si takhle zvoleně. nevím, ubytovaný například. Pojďte, kluci, budete u mě spát a já vám ne, ne, neptej se, kolik budete stát, jste hosty přece, ne, pojďte k nám, pojďte, mámo, připrav to tady, tohle, tohle. Martine, nedělej to, protože uvidíš ten účet, ne, když říkal, že nás zve. Martine, nikdy hmm. není nic zadarmo. Uvidíš, ne, hele, no i kdyby, dobře, i když nám na účtu je něco, no, tak na konci 200 dolarů. Hej, 200 dolarů? Proč? Igore, dít jste tady spali, dít tohle, dít tohle, kamerman ještě měl jeden whisky například se vymýšlí. Počkej, 200 dolarů? No a vidíš, Martinez, říkal jsem ti, že nic není zadarmo. No a například. A je to do prvního spálení? Respektivně do té ne, první, těch, první zkušenosti? Těch, těch detailů, nebo těch forečků je skrz celou cestu dost, no. tak musíš být jenom obezřetný Halo. a nespadnout na každou kravinu. Jak vám fungovalo? A, a, já, já jsem byl vždycky ten zlej policajt a Martin byl ten hodný. <laughs> I když například jsme někdy museli platit neoprávněný míto, tak já jsem se tam hádal tak, že jsem hodil helmu, vozem, pasporty, měl jsem svoji policejní placku. Normálně jsem ržval na toho dotyčného, který v tu chvíli pro mě neměl žádnou autoritu, protože já jsem měl tu placku policejní evropskou, městská policie a český krumlov, falešná. <laughs> měl hovado, ale budíš, on to nemusí vědět, že? No řval, ale schválně to byla divadelná hra, mm -hmm. protože jsem věděl, že v zápěti přijde Martin a obejme ho k Vydržte, Igor se uklidní, Igore, prosím tě, Nijeco kom mu umjeli dat. Martine, njaco jo, ale ne 10 dolara jak po chce. Skus mu da dolar a odejdu. Je ti to jasni? On musi vjedjer je ja asuslo zlu... a potom on do konce. Martine, Martine, i gore. pojď tam, lehni si pod strom, tak já si lehnu pod strom, čekám, <laughs> směju se, říkám si tak, odehraj A všechno jsme měli domluveno. Byla to krásná hra vždycky a obvykle prošlo. To mi napadá zrovna ta krásná otázka, jste se předtím... Já tě předušuju teď, já doufám, myslím, že párkrát Kamerman dokonce nahrával tyhle Že by to tam scéni, teoreticky jo, mohlo být všechno v tom novým, ne, nových 17 Bude, bude určitě let. bude, ne, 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 nevím kolikrát často, jak, jak budou stříhat, ale prostě bylo. Hmm, tam ta přicház... balkánština se u mě někdy projevila. A, a někdy ale musí být, protože oni byt je jinak fakt. Mm -hmm. A to je hlavní otázka vlastně. Ty jsi možná Martina Písaříka vybral skrz vlastně jeho umělecké, nebo aspoň to na mě i takovým způsobem vlastně, Přichází nebo dopadá, no. jestli ty si z nevybral na základě toho jeho divadelního portfolie a vlastně jeho profese, protože vy jste teda tím pádem sehrávali ideální scénky. No. A na to, když byl zlej policajt, on hodný policajt, jo. teď najednou jste tam měli že jo, gradaci toho celého příběhu, jo. ale to neříkám na kameru, ale v rámci toho, že jste sehrávali i s jednotlivými aktéry, který jste přicházeli s nimi do kontaktu po jednotlivých chvilkách anebo náhodně, tak jste měli příběh. Je Jedna věc je, jak říkáš, ano, divadelní, jeho divadelní schopnosti, které jsme hráli v takových scénkách, když jsme museli před někým hrát divadlo, mm -hmm. to byl Martin ideální, ale vybral jsem si ho i proto, že on má v sobě nějaký, a nechci ho uražit, nějaký ženský gény, mm -hmm. a to zase mě bodlo ve chvíli, když my dva jsme měli problém, protože on je takovej hodňoučkej, pokornej Nehádavej, když je hodně rozčílený, tak je potřeba ho nechat 20 minut, že vystýdne. <laughs> jako Takhle dneska. jsem to přesně věděl z Domova, jak to je. Vystýdnul, přišel jsem k němu, ještě se zlobíš, Martine. A jak víš, že jsem se zlobil? Ještě se zlobíš? No ne, už ne, ale příště už to nedělej. Nebudu dělat, Martin se ty omlouvám. A tak jsme fungovali, jak dva manžele, a snad. <laughs> Nepamtim, da bi se kdaj pohádali. Z inimi klukama v timu. někdy vřelo, ale my dva, my dva, jsme vždycky jako dva správní manžele tahali za jeden pro vás. <laughs> Jaký to bylo vlastně pozorovat a pro ty vaše týmový kolegy, který byl kameraman a bylo to vlastně obsluha i auta a tak dále, každý měl svoji roli. Jaký to bylo pro ně vlastně pozorovat ty jednotlivé scénky? A vlastně... Kamarán u Ozovkách byl největší hajzel, protože pro něj to byly neuvěřitelně krásné příběhy a scény, <laughs> takže my dva víc mezi náma vřelo, nebo hmm. bychom se chádali, tak kameraman byl víc Svý kůži. A tak to je správný, protože on e, lápal po příbězích, po, po scénách, po kopancích do motorky nebo do gum nebo do čehokoliv. Takže Kamerman byl vždycky off, on nikdy nezasahoval do toho, ale pro něj to byly takové drsné příběhy a, a vlastně aspoň se něco děje. Takže vyžadoval vlastně takovou tu akci. Jo, jo, jo. Ten, když něco vřelo, a my jsme se potom omlouvali. Ne, kluci, neumlej, kopni kurva do toho, když to cítíš. Ono to tam se stříhají stejně, ale já to potřebuju do závěru. Jo, a tak, jako od nás takhle pozbuzoval. Já mám teda tu osobní zkušenost tady z podcastu, kdy vím, že rozhovor je na dobré úrovni, tak to znamená, že v pozadí slyším Adama, který je za kamerou a hrozně se směje. Jo, jo já mám zpětnou vazbu, no, no. Že, že je to že vlastně to jako hrozně no. fajn. Um, kde jsi vlastně, my jsme proběhli, že jsi projel 133 států, mm -hmm. kde jsi ale nebyl? Saudská Arábie, Oman, Jemen, Kuwait, Burundi, je ještě něco takového? Je, je, je. A je. co z těch států, který jsi vyjmenoval a respektive máš i na paměti, a si říkáš, že by si jednou opravdu chtěl projet? Jsou tam nějaký, kteří stojí za to, že by se ještě vydal, opravdu sedl na motorku Já a vyrazil? Můj život docela na růžích ustlán. Já nemám, jako jak se říká, cestovatelský sny, nebo to bych opravdu chtěl, protože kdybych opravdu chtěl, tak už jdu. Nemám jako nějakou brzdu, co by mě brzdalo. Já jenom čekám na ten čas, až mě zasvědí ruce, až to budu chtít, tak tam pojedu. Mm -hmm. e, Nechci dělat tady nějakého machra, ale nejsou to nějak zvláštní přípravy, bych řekl. Stroj mám připravený vždycky, naložený, zbalený. Můj problém je jenom skloubit čas pracovní a ten, kdy vím, že třeba bude mimo sezónu, mm -hmm. budu mít na to dva měsíce, tak pojedu. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Ty jsi říkal, že jsi sledoval nějaké naše díly, ale že jsi sledoval jenom nějaké úrovky. Já si totiž nejsem jistá, jestli jsi přišel na tu fázi, kdy snad hosta vytáhnu takhle papír. Já se tam? Ne. ne. A já na tom papíru mám přichystané otázky, o. ale otázka je taková rozhazující. To znamená dvě slova a z, jed, z těch dvou slov si musíš jedno vybrat. Bude to rychlý? Okay. Buď to něco bude moc ne. To je pro mě nej, nejtěžší ne. intervju za kariéru. <laughs> já jsem neříkal, že to bude jednoduché. Hmm. Tak, Čechy nebo cizina? Čechy. Město nebo venkov? Venkov. Život na cestách anebo život na jednom místě? Poslední dobu život na jedním místě. Zbytek života, co jsi měl, nebo jako před tím? Před, tím, před tím jsem si představoval život v karavánu na cestě, ale až na důchod. Ale do té doby možná život už na jednom místě, nebo ještě. Hm. Možná teď život na jedním místě, docela docela... Jsem neunavený cestování, ale nemotivovaný. Mě teď vyhovuje být na jednom místě. Uh -huh. S paní Počirákem, anebo s paní stanu? Uf, ve stanu, stoprocentně, jo. Já, já jsem fakt doufala, že řekneš s paní To Je to nejkrásnější kino, který můžeme je, zažít. Žeš, já jsem... Ty nemáš rád hmyz, že? No. <laughs> já jsem myslela. No. Ve jsi... stanu, kdekoliv, kdykoliv, na hadech. Na hovně, vedle chcíplího prasete, všechno to máme za sebou. Ale komar a hmyz, jo? Nebo jo, jako celka... komar právě, to je. Mm. Čeho se nejvíc děsí, když takhle spíš venku? Sám, když ano, cestuju. sám vedle motorky. Zastavíš někde v, pušti, v pustině, v lese, na louce, na polí. jo, fu, ještě když jsem se takhle třeba napil, no nejvíce děsím takových scének, jako by těch morbidních, že přijde někdo s mančetou a, a... fakt? Jo, jo, jo. Někde, a to je pořád. Jo, a pak slyším, že křupne e, e, Klacek, nějaká větvička. Ano tak spozoruju, co to je, že jo, pode mnou pod tím igelitem prohřátým se ještě vychvěje hát například ven a, a, no, nebo v Africe, když jsem spál, jsem se bál slonu a těch zvířat, tak jsem se šel, tak jsem neusnul, protože jsem musel furt topit s dřívím, Vždy aby, se, bát, aby se, kouřilo. E, neusnul jsem ráno, když jsem potřeboval jít, jsem usnul teprve a ten den byl úplně šílený, ale tak jsem se trápil, ale ono ty to nedá a ten další den, nebo ten ty stejný den, to uděláš mm. prostě znova. No. A nepoučí se. Tak z čeho, že jo? Prostě jdeš do toho znova, přece nejsem sráč. Tak počkej, co nejhoršího by se ti mohlo stát? Nic. No tak... Nic se nestalo, nic by se nemohlo stát, to jsou jenom tady ty myšlenky a, a prostě fobie z ničeho a... Pojď v klidu, já se ti přiznám, já když spím vedle motorky a pod čirákem, no. tak dlouhou dobu jsem přemýšlela nad tím, aby na mě nezautočil nějaký divoký pes. To sem no, bylo jako vnitřně. No. A pak jsem slyšela o půlnoci vít nebo štěkat uh, jeleny na měsíc. To Aha. bylo strašný. Aha. Takže se vyhrabeš z toho spacáku, spacáku ti jenom ten nos, hledáš někde nůž a pak si řekneš, že jsi blbej blba a no, no, že vidíš, to je jenom měsíc. to je bezpečnější. Jo, a tak to se tím může stát úplně to samé. Ale seš tam v tom obydli a nevyjdeš ven a, a. Jo, taková ta já, sladká já tam si, nevědomost. Já to si vždycky udělám mutulně. <laughs> Dobře. Jízda sám nebo jízda v partě? Sám. Silnice nebo terén? Silnice. Oceán nebo hory? Hm. To je dlouhá pomlka. Tch, já miluji oboje, no. Jo, hory. No. Hmm. Ale hory na motorce, mm -hmm. než plhat. No. Mm -hmm. Bojí se výšek? Ne, jsem pilotem. No tak. Hmm. Poušť nebo deštní prales? Poušť. stoprocentně. Start cesty anebo cíl cesty? Cíl. Co tam vidíš? Co tam mají za V tom cílu? Mm -hmm. To pivo? Ne. <laughs> nebo že to z tebe ah, spadne? Počkej, aha jako, dobře, teď jsem si já představil jakoby start jo, kontinentu. Bot a, aha, bod A, bod B. Aha. No, to záleží, jak to uchopíš. Start start je příjemnější, je těším se na tu cestu. Mm -hmm. Jasně, no, ale já jsem to rozuměl jako start víceměsíční cesty, tak ten cíl bodne, jako ten cíl je mm -hmm. za všechny ty nervy a, a odměna, jo, ja. ale ano, každý den se těším na start, kamkoliv jdu do bodu. Máš tak? vždycky vytečený svůj cíl? Ne, ne, měst obvykle, když jedu normálně, cesta z Brna do Prahy trvá 5-6 hodin, protože jedu malinkýma vesnicama, bez GPSu a jenom do. Jdu... Podle Azimutu, podle tak, slunce, i to miluju taky, tak, to je tak, boží. Tak. A nejlíp, nejradši to mám fakt na motorce, z nějakého Olomouce do Prahy, přes Rychnov nad Kněžnou a ještě přes Náchod a přes Plzničku se vrátím zpátky jako do Prahy a tak, ale musí mít čas. A... Tak nesmí na tebe čekat někdo na obchodní schůzce. Ne, to obvykle ne, protože podobného. to tak je třeba nějaký víkend zrovna. Mm -hmm. tak. Harley Davidson nebo BMW? <laughs> Oboje mám. Já vím. Oh, teď jsme dostala, no. BMW. 430 tisíc jsem s ním udělal. To je, to je část mého života. Mm -hmm. Harley je fajn na image. Ale moje srdce pro ně bohužel nebije ještě. No. Mm -hmm. Tak dobře, Harley Davidson nebo Honda? Proč takovýhle otázky? <laughs> Hondu jsem vždycky považoval za jednu z nejlepších technologií. Miluju Hondu, když už japonský motocykl strašně moc, mám ji taky. Mm -hmm. Moje vysněna byla CBR 1000F, když mi bylo mm -hmm. 25 let. Um, tehdy jsem zvolil BMW a dneska ji mám jako veterána, ale stejně s ní jezdím furt po Praze a tak dále. Takže na nedělní pojíždění tamhle někde na Drabině bych si zvolil Harley, ale kdybych potřeboval jít na oběd tamhle 150 km, tak bych vzal Hondu. Mm -hmm, dobře. Jezdit s chrániči na motocyklu anebo bez chráničů? Bez. <laughs> – A s pořádnýma botama aspoň? – Bez. – Bez bot? Hmm, – Takové ty... – Čapky, jo? Jak ne, Ne, to ne, ne, ne. ne, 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 ne uh, Normálně na kaníčky, horolezicky mám. – Tenesky, Trekovky. – No, trekovky mám. – Aha. – Do Afriky. Tady ovšem ve Evropě, kdybych jel do Slovenska za rodičema například, uh -huh. tak bych si vzal, nevím jestli pořádný, ale určitě nepromokavý. Uh – -huh. No, protože nesnáším vodu v botech. – Když zůstaneme ještě u toho Slovinska, já Slovinsko miluju co se týká nádherných hor, no. krajiny, krásných lezeckých cest a to ta, je tak krásná krajina, mh, to Lidi, se nedá nějak popsat. Přesně víno, tak. A co by si vlastně doporučil, nebo kam by si navedl diváky nebo cestovatele, kdyby si chtěli procestovat Slovinskou? Spousta lidí vidí jenom Bled, Bohinské jezero. – Mám krásný plán udělaný, protože to po mně chtěla česká televize, Slovínsko očima Slovince, mm -hmm. takže já samozřejmě kromě profláklých bledů a Piránu mm -hmm. tam prostě mám koutky, které jsou opravdu slovinsky. Takže máme se sepsaný, kdyby někoho zajímalo ať zajímalo, mi pošleme, ale já mu to pošlu. No tak to je ale výzva. Vážení diváci, to je výzva, takže kdo se chcete podívat do Slovenska, no. do, nejenom do hor, ale i já, do krásných já. krajin, tak máte doporučení. Lež nebo pravda? Co to je za otázku, řeknu pravda, ale v jakém mm -hmm. smyslu, kdy, jak? Mm -hmm. Vždycky záleží na úhlu pohledu. Když no. jsi teda jako cestovatel v zahraničí, no. tak pro bezpečí... Musíš někdy milosrdně lhat. Mm -hmm. no. hm. Kdyby tě řekl pravdu, tak možná tady už nesedíme. Uhum. Být bez peněz se zážitky, anebo mít peníze bez zážitku? První. Bez, bez peněz, peněz se zážitky. zážitky. No. Holka na motorce nebo kluk na motorce? Holka na motorce. Je to hezčí? Strašně moc mě to zrušuje. <laughs> Super vědět. Jasně daná cesta nebo toulání? Toulání. Se. Úplatky nebo korektnost? Uh, úplatky. Na cestě. Uhum. Policista anebo voják? Oboje mám rád. Voják. Jsou méně úplatní vojáci oproti policistům? Já mám furt pře v myšlenkách tu Afriku. Aha. Takže. Vojáci méně uplatní na těch cestách. Mm -hmm. mm -hmm. Čím to, že ti utkvěla ta Afrika, tím, že to je poslední vlastně cesta? Možná poslední, možná nejoblíbenější a taky ale nejkorupčnější, mm -hmm. že jo, nejvojenštější, nejpoličtější. Mm -hmm. Proto, když už jsou tyhle ty otázky, otázky. Jasně. Tak nebudu přece porovnávat rakovského vojáka a policajta, ale okamžitě mi myšlenky jdou do tam, kde jsem jich viděl nejvíc. Vzhledem k tomu, že člověk jezdí na motocyklu, na motorce a potřebuje být fyzicky zdatný, udrží se nějakým způsobem ve své fyzické kondici, tak aby si dokázal zvednout motocykl, aby si dokázal cokoliv prostě opravit a tak dále. Jo, udržuju. Přiznám se, že jsem se začal udržovat, když na té cestě poslední s Martinem všechny kluci dělali pravidelně kliky, tak jsem se po půl roce k tomu odhodlal taky. Začal jsem na čtyřech. Končil jsem na desíti. dneska už jich ale udělám 15. Mm -hmm, výborně. Takže 100 mm. kliků nebo 100 dřepů? Co by si zvolil? 100 dřepů. <laughs> pivo nebo víno? V zimě víno, v létě <laughs> pivo. Dobře. Rum nebo vodka? Určitě rum než vodka. Klobá na grilu nebo zdravý salát? Tfa, zdravý salát. Jeden den v práci nebo jeden den na motorce? Po té Africe jsem se strašně těšil do práce. Nechci tady to oponovat, že bych byl frajer a teď říkal jeden den v práci, ale mě ta práce prostě chyběla. Já jsem se fakt do té práce těšil, teď ale momentálně se těším, až budu mít motorku hotovou, sice je zima na krku, ale strašně se těším na motorku, ale na svého junio. Uhum. A je to tak, že když tě svrdí ruce a je právě ta zima, jsi schopen nasednout na motorku a odjet kamkoliv, a rekord aby Rekord na minus 28, když jsem měl přednášku v roce 2010 v Olomouci. To jsem a, o tom ne... slyšel, ale schovával si motorku někde na nějaký na pumpě, my, myčce, ne, na myčce? na myčce. Aby ti nezemrzlo? Jo, jo, jo. A měl jsem ohřívanou teda ne kombinézu, ale takovou tu podložku ano. pod kombinézu, rukavice a podložku pod... pod boty. Jako, jo, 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 jo. Takže to mě řálo. A pamatuju si, že jsem si, tehdy jsem se vrátil z cesty Aljaška Patagonie, mm -hmm. tak jsem si na Aljašce koupil spz Aljaška, tak jsem si tehdy přilepil v Praze na moji normální spz Aljaška a v devět křížů jsem, že schránbuch Bůh musel jít čůrat v těch minus 28, oh. a všechno sundávat a to, tak jsem tam stál u devět křížů, otevřel se helmu, kouřilo se tam země a přišli policajty a obdivovali mě a fotili a podívali se na mě. Very cold! Říkám, yeah, very cold! <laughs> OK, držíme jako pěsty a nic. -t -t no ne, ne SPZka ne, ne, bylo ne, to ne, úplně jedno. mysleli, jedna. že jsem z takže jsem zvyklý. že. <laughs> ne, ne, normálně pustili dál. Kde jsi zažil nejméně stupňů? A to bylo těch minus to 25? bylo 28. A bylo to v České republice no, no, paradoxně? Jo, jo, jo. <laughs> a kde jsi zažil nejvíc stupňů? Mm, nějaký ta, ta eh, Tadžikistán a nebo Irán a nebo tam, pamatuju taky kolem 50. Já jsem si říkal, jestli to nebylo 40 plus, ale ono to bylo 50 plus. 50, no. Byli, tak na slunci ještě víc, ale 50 ve stínu, myslím 53 nebo kolik to bylo. Jo, takovýhle státy, překvapující, ani ne, Sahara, tam jsme vždycky vybírali takový ty termíny, mm -hmm. kde kde je nejvhodnější. No. Takže tak, no. Jak jsi tu chvíli schopen sednout na rozpálenou motorku, protože to je jako jedna velikost kovu, když to tak řeknu, nastartovat jí, to znamená vytvořit další energii a jo. další teplo, vodět, samozřejmě to se trošku ty, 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 zachladíš. Tím, ty, ty, že mám ovečku na jo, dle. tak jako můžeš. E, problém je, ale nebudeš věřit, co, když nemáš rukavice, tak páčky. Oh, jo, Normálně jasně. spojka, brzda. Nie możesz hitno. Takže pak stejnak musíš jít A pa, Pak se jako to rozpozit. samozřejmě nějak ochladí a to, Maličky. ale jako na začátku je to problém, no. No a motocykl, musíš ho nějak chladit, nebo nějak to řešil. Já jsem to dělal, například Vy Martin, Martin, když nám montovali kamery a goučko a kluci vydržte a dron zlítne a tak, má, ty máš 10 minut mm -hmm. co dělat, tak Martin měl má vodní chlazený, že jo, nevypínali ne, ne jsme, nestartovali, protože to bychom odělali starter, to mm dělal -hmm. tisíckrát, no a takže motorky byly vesměs furt nastartované. No a já jsem taky čekal nějakou chvíli, dokud to nezačalo hodně smrdět, a pak pod nízkými otáčkami jsem to se nějak rozjel a jel jsem kilometr tam, kilometr zpátky, mm -hmm. zase čekačka. Kolik ještě kluci? Pět minut, tak jsem si udělal ještě kilometr tam zpátky. Proto jsem mi celkově na té Africe asi udělal o 500 km víc než Martin celkově. No, ale takhle jsem to chladil. Jako, mm -hmm. uh, protože mám vzduchový chlazený, tak bych nemohl čekat, tak jak Martin. On měl ventilátor. No. Staré Porsche 911, uh, nebo jo. starý Jaguar? Ne, Porsche 911, <laughs> Cabrio. <laughs> Jaký je tvoje auto nejvysněnější? Porsche 911, jedan, eh, Cabriolet. Cabrio. Jo, ale ročník pod 90. No. Seš, A, ten... Motorkář, který, který miluje auta a stará auta, anebo jo. právě naopak mm, Miluje auta a stará auta. Mm -hmm. mm -hmm. uh, Takže znamená. Moje generace že... aut. No. Jako... Takový, že to máš rád v tu uh, historii tu vlastně uh, nějaký ten příběh toho, toho auta. Nebo co tě to vlastně nejvíc táhne, uh, nebo ten výkon? Ne, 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 výkon vůbec ne. Ne. Design uh, vzpomínky na mlády. Mm -hmm. Protože vím, že jsem třeba. V 16., v 18. ten Porsche viděl, tehdy u moře bylo nové a, a miloval jsem ho, byl to tehdy moje nejoblíbenější auto. No a tak to bych to auto chtěl dnes mít. Jakoby. To je fenomenální, kdo nás ještě nesleduje, to dáme a pánové na YouTube, tak vidět Igora, jak mu zářejí oči ve chvíli, kdy Ech. se vzpomene prostě na Porsche 911 nebo jakoukoliv motorku, kterou měl třeba v dětství a byla jeho vlastně průlomová na jeho cestách. No, proto jsem si koupil C CBR 1000F a mám další takovýhle přání GPX 900, co měl Tom Cruise. Prostě já, já žiju v nějakých 20 let zpátky. Moje to žena mě co vždycky doba. odsuzuje, jakože nejsem schopen se moderně pohybovat v tomto světě, ale já si žiju minus 20 a mě úplně cool. Kdyby mi brácha nekoupil iPhone a k narozený nám před 15 lety, tak do mám tlačítkovou Nokia asi. <laughs> hmm. No tak to se prostě taky nic neděje. A proto že? ale, teď to vidíte, ty, proto i ta motorka je furt jedna a, a helmu bohužel musím po 15 letech asi změnit, protože je prohnila vevnitř. V 15 ještě, letech? Jo, ještě, že ten... A věděl vědí, že se by měla jako měnit po pěti letech? Proč? Dít není vůbec no, To ne, ale degradace materiálu. Jakýho? No tak plast samozřejmě působí na to úplně Nemám ani jeden škrábanec, já vždycky zásadně čistým prstama. Žádné ale neříkám chemikálie, já žádné... myslím jako celkovou přilbu, jako k skořepinu. Mm, skořepina drží. <laughs> Je málo poškrábaná, jo? Tak jo, introvert nebo extrovert? Extra. Extra, extrovert. Pohodáš nebo nervák? pohodář asi. Asi víc? Teď jsem nad tím tak zapřemýšlela velice dlouho. No ne, pro... já jsem zodpovědný ve směř člověk, ale jakoby spíš pohodář. No. Mm -hmm. Holky nebo motorky? Raději motorky. Čím tam? Uf, bylo jich moc už. Těch motorek nebo těch holek? Motorky jsem, <laughs> motorku mám jenom jednu. <laughs> teda tři, ale dvě jsou jenom tak pro, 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 pro garáž. Nerozeběrejme, mám Dobře, prostě radši. blondýna mám... nebo bruneta? Je mi jedno. Hezky zuby, e, úsměv, pozitivní energie. Balet holky na motorku nebo nepřiznávat, že jsi motorkář? Nepřiznávat, že jsem motorkář. Jak to? Protože ať mě pozná, jsem... Bez motorky. Jasně. Pak ji ty prosvezeš. Pak ji třeba svezu. Aha. Rád. Hodnej kluk nebo zlobivý kluk? Jevím se jako hodnej. A jaká je realita? <laughs> Vesmě zhodnej, ale občas to no zazlobím. Chlebíčky, chlast, sex nebo rock roll? Bez chlebičku všechno. <laughs> Kdo tě na tvé cestě nejvíc nasral? Poh, různý korupční policajty. <laughs> ty. to je otázka. Různý koruční. je dobrá policajtý? nebo špatná? No kdo? těch lidí jsem potkal milion. Do právě, tak si vyber někoho. Nasrála mě u, u, druhé cesty moje žena, která se dopisovala se svým budoucím manželem. Aha, tak to chápu. No, to je první. Druhý, já nevím. <laughs> ale ta korupce samozřejmě toho... Nasrali, mě, tomu, no, jako jo, nasrali mě takový ty píčusové a přízdy sráči, který chtějí na tobě zbohatnout s dolarem nebo dva mm -hmm. na nějaký celnici, na hranicích, který ti chtějí vyřídit papíry a mm -hmm. bez kterých se stejně sám obejdeš, teda ve většině, ale naseroute, protože tě nenechá a jsou agresivní někdy a drzí a tak. Co jsi schopen na své motorce všechno opravit? Teda respektive, co nejsi schopen opravit? To bude možná kratší seznam. Já... Jsi manuálně zručný? Ne, nejsem manuálně zručný, ale jsem vynikající manažer a umím zmanažovat po velmi rychlým způsobem, aby mi tu motorku někdo dobře, rychle nejč, nejč, a nejčastěji zdarma opravil. A tuž už se jedná o svařování, výměnu gum a nějaký větší rozbíraný nebylo potřeba. – Ty jsi vlastně takový diplomat na cestách. – Řekl bych. <laughs> – A jakou školu vlastně máš vystudovat? – Ekonomickou. – Ekonomickou. Mm. A kdo ti dal ve svém životě největší školu? – Svět. – Svět? – Svět, komunikace s lidma. E, jo. – Kdo ti je největší inspirací? – Tak to byl ten můj spisovatel slovinský. Mm. A tím pádem mě to ale navádí k otázce. Když on byl tou inspirací nejenom, že cestoval, ale že vytvořil knihu. Máš nějakou? Deset knih. Mám A, to a ty máš nějaký plán vytvořit a být inspirací pro někoho takového dalšího? Já jako jsem byl Igor, jako inspirace, mlavín? jsem se dozvěděl často, uh -huh. to mi lidi píšou a strašně mě to moc těší uh -huh. a strašně rád jim poradím, pokud mají nějaký dotaz a těší mě to a proto jsem možná napsal i... Uh, knihu, která vyjde března, takže pro někoho budu další inspirace a toto vlastně já vlastně jsem cestoval pro svoji duši, mm -hmm. pro, pro svoje ego, jak ty říkáš, ale těším je, že lidi to zajímá a mohou být někomu inspiraci. To je fakt pěkný. To určitě. No. Našel jsi na svých cestách nějaký vnitřní klid? Ne. Jel si hledat něco na svoje cesty? Jo. A to bylo? To bylo, když mi bylo těch 25 22 20, do té Indie, no, tak jsem si myslel, že budu tam žít z slunečných paprsků a z... Prány. Z prány a, <laughs> a, a z indické uh, karmy a, uh -huh. a atmosféry a, a tak dále. Ne, ne, nemusíš, je potřeba makat, aby člověk žil. Ne? Uh. Když jsi byl právě na té cestě, byl ten moment, kdy ti došly peníze a řekl jsi, tak teď… Zrovna v Indii. Jo, a musel si jít mít talíře, nebo jak se to říká? Jo, to jsem, měl jsem na pumpách okna, aby mi dali benzín. O jídlo jsem se vůbec nemusel starat, protože mm -hmm. v Indii to tak prostě funguje. V Indii se bráníš lidi, který tě zvou domů a který by tě neustále krmili a zvali na jejich jídlo, tak jsou příjemný takže tam jsem skutečně jediný problém, jakoby, který jsem měl, je benzín, že jo? Ten Benzín jen tak ty zdarma nikdo nenabídne, ale když už jsem byl na té pumpě a vysvětloval jsem problém a v Indii je okamžitě 20 lidí pohromadě, když je bílá tvář někde okolo, tak okamžitě, a co chce, a co chce, no nemá prachy prej a chce benzín. Chce tady mít pumpy, a hovno kluci, složíme se, ne, jasně, já už jsem měl plnou nádrž například. Mm -hmm. Tak to bylo, nevím, pětkrát, dvakrát jsem si to musel vydělat a šlo to. Mm -hmm. A měl jsem 40 dolarů, si pamatuju, a ty jsem měl jenom proto, kdyby se mi něco stalo, že bych musel jakoby něco Zdravotnice, nebo sanítku, nebo něco, že bych musel platit, ale jinak jsem na ně zapomněl. O jídlo, o, o spaní, to jsem věděl, že budou mít zdarma. Naštěstí jsem nebyl v Bombeji, takže na vesnicích je to akord jednoduše. Mm -hmm. A potom se zase tak jak cestování prostě je, že vždycky se každý problém vyřeší, i ten nejhorší. Já jsem věděl, že dneska tady budu, i kdybyste se mě před rokem zeptala, kdyby byl v největších sračkách. Myslíš si, Igor, že za rok tady budeš mít interview? Jo, jo, budu, akorát teď jsem úplně v píči. Jako, jo, to, to prostě mm -hmm. tak je. No. A samozřejmě při zpáteční cestě do Bombeje, kde moje cesta skončila a měl jsem stres bez peněz do obrovského města, kde musím zařídit loď, kde musím zařídit letenku, kde musím spát pár dní, protože nezařídím loď, nezařídím letenku. Kurva, kde já ty prachy budu mít, jak to bude? No, tak samozřejmě, nevím, 20 kiláku před Bombejem, Lilo jako skonve, totálně promočený, zoufalej, smutný, unavený život a kdyby mi tehdy přijel autobus, bych byl nejradší, protože by... Jsi nevěděl kudy No vůbec, že jo, hmm. ale zastaví u tebe ten Jeep Mahindra indická, vystoupit dva kluci, kam jdeš, Yamaha, super, můj sen, bla, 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 já jsem taky motorkář, Sumeš se jmenoval, do dneska si pamatuju, no pamatuju, protože jsem dopsal knihu té takže Igor, sedni si za volant, vohržej si, jaz pojedem na motorce Lilo, kot s konve, on je bil totalno promočen. In kam v Mombeji? Ne vem, sumeš, nemam kam iti. Potrebujem to, to, to. Budeš spat u naš smisel od tebe. No, in ja už sem se, bil sem še deset dni u njej, zařídili mi letenko, kontejner, motorko zabalili do. do, do kraxní dřeviny, a navíc jsem neměl peníze, abych jako vůbec poslal tu motorku do, do Čech, že? Takže jsem se tam domluvil na splátky, že to zaplatíš, máš v Janově, až mm -hmm. přijede, taky se mi to povedlo, a letenku to mi tchýně, tehdy si pamatuju, poukázala na účet prachy, já jsem ji z kartovy zvednul a, a měl jsem, no, prostě se to vyřešilo. Ale šlo o to, že jsem těch deset dní jedl, spál a vyřizoval všechno prostě na Účet toho pana Sumeše a chci říct, že to je prostě v Indii typicky. To, to, to vám připadá, jako že ten Sumeš na tebe čekal. To, mm -hmm. Sumeš ty jako teď deset dní tady se mnou. Ty nemáš jinou práci, to počká. Počkej, Sumeš, kdy ty utíkají prachy, neutíkají. Ty jsi pro mě důležitý, Jo. Mm -hmm. To je Indie. Prostě. Myslíš si, že tam teda spatřují jiný, že ten přítomný okamžik je pro ně velice důležitý? Strašně moc. Strašně moc. A to je a... možná i to, co hledáme na té motorce, my hledáme možná ten přítomný okamžik, že jsme jenom ta motorka a my. Výborná téma k tomu přítomnému okamžiku se je fajn, že si nakousla, protože jsem se naučil vlastně cestovat, že jo. Mm -hmm. Každý si myslí, že. Tak to dám příklad, ty jo, hele, pojedeme s klukama do Chorvatska například, že jo? člověk se těší, těší a to tě drží nad vodou a to těšení vlastně je skvělý. Po celý týden, celý deset dní, na co se těšíš, je skvělé, že? Mm -hmm. Pak si na to motorku sedneš, ještě ten den na pumpě ráno je skvělé, jak s klukama se siždíte pomalu, těšíte všechny, je super bomba. Pak jste v tom Chorvatsku. Začínají konflikty, je horko. Mm -hmm. oh, fuj, já už nikam nejdu hošit. Já Unava. fakt na to, ty, já jsem úplně promočený tohle, tohle že? Začíná ta přítomnost, která ten moment není dobrá, protože prší a nebo je moc horko, nebo jste se pohádali, nebo si spocený, prostě to. Jenže právě v tu chvíli si je potřeba uvědomit, ty na tohle, já jsem se těšil klepal celých 14 dní, 7 dní, teď jsem tady a jsem straně, mm -hmm. že je horko, když jsem to věděl, že tak bych měl do Norska třeba, nebo že prší, hm, že nepo... teď jsem tady, je potřeba vychutnat, OK, mm -hmm. prší, nejdem dál, půjdem do penzionu, božanem se, nebo vyspíme, nebo jdem na alternativní plán, který Přesně, vlastně ale... bude Tebe ale A tady je potřeba žít, protože až se vrátíš a za tři měsíce se tě zeptá, tak co Chorvatsko? Odpověď z 90% bude, jo, super. Dobrý, tak jsme si to užili. Jedna větička, ty jsi tam byl deset dní? Jo, v pohodě. Aha. A vzpomínáš ještě, a jo, jak jsme tam jezdili po těch zatáčkách, už, už to je pryč, mm -hmm. už to je v prdeli, že jo. I prachy, i zážitky. Jo, kromě fotky nějaký zůstanou v mobilu, bo, bohužel, na které na které, Sparty, na které za deset let u krbu se na ně nepodíváš. Já na ty albumy, co mám, se dívám občas, mm -hmm. z nostalgie. Ale chci říct, tát a tady je potřeba. Mm -hmm. Teď se ti trošku malinko dostanu zase zpátky do hlavy, protože přece jenom ten Igor, který jezdí po tom celém světě a zažívá právě ten přítomný okamžik. A teď si popsal vlastně, že si deset dnů nevěděl, kde složíš hlavu, nevěděl, jestli budeš mít peníze, nevěděl vlastně, co se bude dít. A vlastně v ten okamžik jsi sice v přítomném okamžiku, ale jsi v uvozovkách na dně, že Nevíš, jo. kudy a kam. Jsou to ty momenty, kdy z toho dna se dokážeš dostat po každý jako nahoru, protože zákonně tě ze dne nepůjdeš ještě na větší dno, mm -hmm. tomu se prostě nemáš moc kam jako dostat. A používáš svoji hlavu a svoje myšlenky k tomu, aby si z toho, teď si nespomenu na to jméno. Sumeš. Sumeš dokázal personalizovat, přilákat, vytvořit a vlastně dát jo. si tu myšlenku skrz něco, jo, aby to, k je, dotat, tohle, tak, no? se z cíli dokázal dotáhnout. Tohle, jak se stala, jestli jsem řemeslnicky zručný, jestli jsem. V hlavě nadprůměrně inteligentní, ne, nejsem, ani nejsem zručný, ale co je můj kapitál, je právě přilátkat kolem sebe lidi jako magnet, obvykle jenom dobrý, anebo prorazit let s těma lidma. Mm -hmm. Prostě tohle já umím, to nechci se s tím chlubit, ale to je jediný, co umím, proto možná jsem měl takový štěstí na těch cestách. Jo, na mě se vždycky prostě nalépí někdo, kdo mi v tu danou chvíli pomůže a může to právě klidně trvat těch deset dní třeba. Mm -hmm. Jo. Myslím si, že teď je ten ideální moment, kdybychom utli náš oficiální díl a přišli rovnou do toho bonusového, kde mm -hmm. rozebereme různé zákonitosti cestování okay. a další jiné otázky, které na tebe mám připravené. Mm -hmm. A nebude to jenom právě z té, z toho cestovatelského, ale bude to vlastně to myšlení toho cestovatele jako takového, protože si zažil rozhodně spoustu um, historek. Mm -hmm. zážitků jako takových, nejenom sám, ale i ve skupině. A nakonec, na závěr tady toho oficiálního dílu bych ti ráda dala prostor, kdyby si našim divákům podcastu Celiška v Apexu chtěl něco sdělit, vzkázat, anebo jenom takovým lidem, jako jsme motorkáři, srdcaři, my všichni. Mm -hmm. Tak motorkáři srdcaří to a mluví e, spíš motorkáři, kteří jsou opravdoví motorkáři. Já se moc za motorkáře nepovažuju, protože jsem se ptal vlastně, co tady dělám, protože když jsem se díval na tvoje střípky, tak jsem zjistil, že hovnou umím jezdit. Je pravda, je pravda že moc jakoby nepadám, protože jezdím při posraně, no tím se to vysvětluje ale pravda je, že miluju motorky a dálky, no. takže já jsem především cestovatel. A co bych rád vzkázal, je jenom to, že mě ten svět fakt udělal bohatšího. Přehled mám větší a hlavně si myslím, že mě naučil být trošičku psychologu, psychologem. Rozumím víc těm lidem, rozumím i slabším, sociálně slabším lidem, rozumím i bohatým, proč jsou takový, jaký jsou například nemyslím to ve zlým, nebo to, ale prostě víc z toho vidíš, i dobrého, i špatného, víc si to v srdci ponecháváš. Vidíš, zjistíš, jak se narodil pod šťastnou vězdu vlastně tady, kde žijeme my všichni. A jaký máme sociální systém, a jaký máme možnosti, a jaký máme klima, a jaký máme vzduch, a jaký máme konec konců politiku, Která, OK, mohla by být lepší, ale jsou mnohem horší. Mm -hmm. jo? A my máme tu štěstí, že jsme prostě tady, jak jsme. A e, máme ještě jedno štěstí oproti ostatnému světu, kromě Ameriky, Austrálie, Japonsku a tak dále, že my se k ním na zahradu můžeme jít dívat e, na návštěvu oni s nám těžko, respektive, když už přijdou nějakým způsobem a ilegálním a tak dále, tak je považujeme za poloviční zvěřata v vozovkách, vypadný smrade, nemáš tady co dělat. To já i v knize opisuju, když jsem přijel do Iránu, do Pakistánu, to jsou vlastně trošičku tmavší lidi než my, který mě neskutečně přijali, Vždycky. To, to, fakt málo, když jsem měl špatnou zkušenost a v kníze zrovna to opisuju si takhle, když filozofuju po večere, když jdu v spát, protože tam je tma třeba v pět a nic se neděje v těch vesnicích, tak do pět prostě jdeš spát, dáš si tu schovanou slivovici, kde už někde ilegálně, aby ty tě nezavřeli. No a filozofuješ o tom, co by se stalo, kdyby takovýhle Mahmed Sullivan přijel do horních Hodkoviček na motorce do hospody, otevřel by do hospody, byl by špínavej, tak jako já jsem u nich mm -hmm. špínavej a říkal by, dobrý den, spát potře potřebuju, spát, tak by se ty na něj podívali, smrade, co sež zač, vypadni tady pro tebe místo není například. Mm -hmm. Nevím, tak filozofuju. Každopádně nepřijali bychom my je tak, jako oni přijmou nás. To je mm. ten obrácený rozdíl, co jsem chtěl říct v jedné větě. No, takže toto mě naučilo. Takže závěr tyto věty je, ten, kdo má možnosti, cestujte, poznáte ten svět a ten, kdo nemá možnosti, tak je to jenom v tvý hlavě. Já jsem vlastně na cestu se podal velmi chudej. Já jsem se vrátil z Indie, já jsem neměl tchýný, jsem dlužil ještě dalších tisíc euro za letenku a neměl jsem vůbec nic, ale věděl jsem, že mám možnosti a ty možnosti jsem využil. Takže chci říct, pokud si něco přejete, tak to dokážete. A nedávno jsem se, to je pár let zpátky, byla jedna Slovenka, naivní, Katka se jmenovala, a já jsem se s ní seznámil na veletrhu a ona mě strašně obdivovala, co jsem dosáhnul. A já jsem mi říkal, Katko, ty to můžeš taky s tím svým ksichtem, jaký máš, s tou svojí výřečnosti, jak byla, působila strašně extravagantně. Červený vlasy, takovýhle boty, podpadky, no strašně, já jsem říkal, ty kdekoliv se objevíš, tak chlapom spadne čelist a co si zač, co chceš, každý ty bude chtít to slovovat. No a, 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 co chci říct, ty ten svět obědeš, ty tu možnost máš, nemám, já nemám nic, seženeme sponzory. No ona opravdu se vydala na tu cestu kolem světa, dostala BMW, dostala sponzory, to byla nějakou dobu velmi hvězda tady mezi náma, Československa, a na ten svět se fakt vydala. Bohužel se zamilovala v Egyptě, projekt spadnul, ona se vdala, snad dítě, myslím, že má díky bohu, ať žije jak chce, ale prostě měla tu možnost. Chci říct, z úplně obyčejný holky, která byla střelena v hlavě, měla jenom chuť, tak to dala. Stejně Dominika, že jo? Je dobré ukázat, že vlastně máme všichni možnost, jenom otázkou, jak si to dokážeme povolit v té hlavě. A... Tak, v hlavě jsem začal tak, že jsem věnoval tomu všechno. Nebyl Porsche 911, byla stará Yamaha, ale byl, bylo prostě na tu cestu. Pak jsem začal psát, Začne se o tobě mluvit. Pokud nejseš nějaký nafoukanej blbeček a, a seš nějaký pokorný, tak se tě začínají všímat nějaký sponzory. Pokud píšeš dobře, tak ty ty články vydávat ještě v jiných novinách, v novinách za nějaký prachy a tým pomalu, prostě jsem začal. No. To je skvělý i návod pro diváky, kteří no, jasně. by se teoreticky báli někam vydat, tak. ale vlastně jako jenom tak. vidět v tom, že V západním světě to může. funguje tak, že protože v západním světě například tady truhlář, já nevím, má 25, 30, 40 tisíc, v Německu má 70, že mm -hmm. on si jednodušejc na to vydělá. Takže takovýhle mladý kluk, truhlář, prostě dva roky dře jako kuň, vydělal si 50 tisíc euro za 15 si koupí motorku a zbytek jede kolem světa. Tak to je a pracuje na lodi, pracuje na pomaranči, když je nouze, pracuje někde v Japonsku na, na já nevím, na, na grejfrutech a tak se prostě dá vydělávat. Pro mladého kluka, který nemá rodinu, ideální stav. Přesně tak. Hm. <laughs> – Děkuji za tvoje slova, děkuji, že Nem jsme zač. tady mohli strávit ten společný čas, děkuji, že jsem tě mohla objevit, nejenom jako samozřejmě jsem o tobě věděla, ale osobně tě oslovit vlastně na vaší tiskové konferenci k, po jedné stopě, na co se vlastně můžou i diváci těšit, že rozebereme v bonusovém díle a možná jim to uveřejní mě některých jako dalších jiných věcích, ale každopádně jdem natočit bonusový díl a děkuji. Ať se ti jenom daří. No ještě řekneme, že diváci budou moc uh, 11. ledna koukat na ČT dvojce. naše na na putování, putování, po, Africe. po Africe s Martinem Písaříkem po jedné stopě. Přesně tak. No. A to je skvělý na závěr, jdem to rozvíct do bonusu. Vážení diváci, děkuji, že nás sledujete. Napište nám pod, pod, video, co by vás třeba na Igora zajímalo a nebo čím vám byl inspirací, protože je to velmi inspirativní člověk. Mějte se krásně. Komentujte, sdílejte a rozšiřte náš podcast ještě dál. Čau. Ten mi nedal a nedal pokoj a já jsem normálně musel otevřít okno a začít volat policii. Jako normálně, a ne telefonem, ale, ale fyzicky. On stál za dveřma a já přes okno volal policii. Bránil jsem si svoji lache v slivovice, aby mi nevychlastal tým. To je dobře. Mm -hmm. Trošku to chtělo promíchat tady ten mozek, protože obvykle ty otázky jsou vždycky stejný tak už umím odpovědi na spamět některé, ale u tebe jsem se musel sakra zamyslet. Někdy. Výborně, to ráda no. slyším. Bylo to moc příjemné i z mé strany. Děkuju. Jo. Děkuju mi, mějte se krásně a to na počinu. Ahoj.